Dobrý den, vážené studentky, vážení studenti, vážení kolegové. Zdravím vás, je pondělí 28. září, svátek svatého Václava, patrona české země. Po několika měsících se na vás obracím opět s takovým krátkým informačním videem, protože nás nečeká moc jednoduchý akademického roku 2020-2021. A události opravdu posledních dní či týdnů jsou velmi, velmi dynamické. Já bych všem v prvé řadě moc poděkoval za obrovskou vlnu podpory, které se mi dostalo v nemoci, kterou jsem právě prožil. COVID-19, skoro 4 týdny jsem byl pozitivní s klinickými příznaky. Byl jsem po celou dobu v domácím léčení. Jsem negativní, nicméně pociťuji takové drobné potíže ještě s dechem a jsem v rekonvalescenci. Ještě jednou bych vám opravdu všem moc poděkoval. Velmi si toho vážím a velmi mě to i posilovalo během opravdu ne některých jednoduchých dní. Co je hlavním dnešním tématem sdělení organizace výuky našeho akademického roku. Já bych s dovolením připomněl, že univerzita již někdy kolem 20. března se rozhodla o posunu výuky akademického roku, a to na 5. října, tedy přesně za týden. Což znamená zhruba o 2 až 3 týdny, než jsme standardně zvyklí. Ten posun byl jednoznačně daný tím, že jsem chtěl, abychom umožnili studentům a našim vyučujícím dohnat, co se dá v tom minulém semestru, který byl vysoce nestandardní. Řada studentů pomáhala, abychom prostě mohli si vytvořit časový prostor na dotažení řady věcí. A to B, a to je to důležité, že jsme si vytvořili s předstihem i s nějakým pohledem do zahraničí, ze zkušeností zahraničních univerzit, čas, zhruba ten měsíc na to, abychom reagovali na případnou epidemiologickou situaci, která je zde. To znamená návraty dětí do škol, z dovolených a tak dále, znamenají v současné době v České republice tu epidemiologickou situaci, kterou nyní vidíme, která není dobrá. Již od července během své dovolené jsem svolával krizový výbor, krizový štáb, kolegia rektora a nastavovali jsme mantinely vedení univerzity a rektor samozřejmě nemůže nastavit průběh každého kurzu, ale mantinely, principy, jak bude probíhat dominantně, a to bych fakt velmi zdůraznil, dominantně online výuka, jak bude dominantně online výuka probíhat v našem nejbližším semestru. Nejprve jsme se dostali do takového mírnějšího sporu s Národním akreditačním úřadem, kde jsme ztratili několik dní, protože v té době naopak Národní akreditační úřad neumožňoval plošně zavést online výuku a byli jsme takový jako Masarykova univerzita průkopníky v této oblasti. A pak paradoxně poté, co jsme velmi vydiskutovali všechny ty mantinely a principy na začátku minulého týdne se všemi děkany, se zohledněním všech aspektů výuky, ať již praktické, laboratorní, a tady bych zdůraznil především pro první ročníky. Protože já jsem už trošku jiného věku, než jsou studenti prvních ročníků, ale velmi si to pamatuji. Pamatuji si to i například u svého syna, který před 2 lety nastupoval za standardních okolností do prvního ročníku na naši univerzitu a ten přechod ze střední školy není vůbec jednoduchý za standardních podmínek. Natož pro studenty, kteří si již na jaře ve svých posledních ročnících středoškolského studia zažili to, co si zažili. A my jsme opravdu velmi pečlivě o tom uvažovali a nastavili aspoň, bych řekl, přijatelné mantinely a pravidla pro i výuku prvních ročníků. A do toho přichází rozhodnutí krajské hygienické stanice, které s rektorem Masarykovy univerzity nikdo dopředu nekonzultoval. To rozhodnutí bylo tedy nepředvídatelné a velmi rozumím i často rozhořčeným poznámkám, mailům či komentářím studentů na sociálních sítích, že je situace nyní nepřehledná. Já bych fakt chtěl zdůraznit, že vedení Masarykovy univerzity a všech fakult se snažilo právě této situaci vyhnout. Bohužel se musíme nadále vůči těmto opatřením musíme dodržovat
A navíc, a to je to, tedy popsal jsem faktickou záležitost, proč to opatření považuji za nerozumné a proč také jsem očekával přece jen konzultaci s rektorem univerzity, která má 30 000 studentů, 5 000 zaměstnanců, je druhým největším zaměstnavatelem v kraji, tak má i zákonné nedostatky. Prostě plošné opatření krajské hygienické stanice čistě vztažené na vysoké školy neodpovídá opravdu principu rovného přístupu, protože pak bych se ptal, proč se neřeší jiné segmenty od plošně takto a takto restriktivně. Já ovšem vždycky věřím a vyhýbám se prosím teďka slovu pozitivní, jsem optimistický, v těchto dnech je lepší být i negativní, ale říkám, vidím to světlo na konci tunelu a jsem optimistický. Naše vyjádření, které schytává ať již pozitivní anebo negativní komentáře, ať již v tisku, na sociálních sítích, vedlo k tomu nejdůležitějšímu. Začínáme se bavit jak s ministerstvem zdravotnictví, tak s ministerstvem školství o tom, jaké mají být parametry výuky na vysokých školách, pro mne osobně tedy na Masarykově univerzitě v tomto semestru, tak, aby jsme splnili veškeré náročné hygienické a epidemiologické normy a současně zachovali právo na vzdělávání naší mladé generace. Já úplně na závěr bych velmi poděkoval. Teďka explicitně třem osobám, protože během své nemoci mne zastupoval můj statutární zástupce, pan prorektor Břetislav Dančák, který za mne i odvedl veškerá jednání ohledně nového strategického záměru univerzity. Takže mu velmi děkuji a společně s ním děkuji dalším 2 prorektorům, se kterými často do noci někdy až zuřivě diskutujeme nastavení různých podmínek na naší průběhu akademického roku na naší univerzitě. Takže kromě Břetislava Dančáka jsou to dále Michal Bulant a Radim Polčák. Všem 3 moc děkuji. Na konci bych zase jako vždycky vlastně uzavřel takovéto krátké expoze ve sváteční den citátem našeho prvního prezidenta Tomáše Garriga Masaryka. A vztahuje se i na tu záležitost, která se týká ať již sporů z NAU nebo vyjasňování si pozic krajskou hygienickou stanici a všemi, kteří se vyjadřují k našim postojům. Kritika není negace. Já vám všem přeji hezký zbytek svátečního dne a těším se na spolupráci a opět brzy na viděnou. Děkuji.